Krásný den. Dnes budu odpovídat na otázku, kterou vám hned přečtu. Jsem s partnerkou skoro 8 let a je nám 35 let. Ano, máme určité neshody mezi sebou, tak jako asi každý pár, ale hlavní téma jsou děti. Partnerka je už dlouho chce, ale já to tak necítím. Někdy v budoucnu děti s největší pravděpodobností chci mít, ale ne teď. Ano. Chápu, že partnerce už tikají hodiny, ale nějak si nevíme rady. Měla byste nějaký návrh, který by nám to pomohl objasnit a co teda dál s naším vztahem? Tak já mám návrh. A co bych vám určitě doporučila je sednout si spolu a dát si takzvaný komunikační rituál, kdy si dáte prostor na to, abyste vnímali, co jeden a druhý cítí kolem tématu dítěte. A není to takový rozhovor, kdy jeden mluví přes druhého, tak jak to většinou děláváme, ale když si třeba vezmete do ruky nějaký předmět, já nevím, co bych tady teď ukázala, tak mám tady třeba svíčku, jo, tak byste si nebrali svíčku, vzali byste si třeba nějaký kamínek nebo prostě něco, co máte jako mluvící předmět a ten, kdo ho drží, ten mluví. A zaměříte se na to, aby nejprve jeden a pak druhý řekl, co kolem tématu dítěte cítí. To znamená, že partnerka řekne, já bych si děti přála, protože... A teď bude mluvit o tom, co si pod tím představuje, co to pro něj znamená, co si od toho slibuje. No a partner v tu chvíli nezbírá argumenty nebo nehromadí v sobě obavy, co by to všechno znamenalo třeba, ale opravdu jí naslouchá. Já doporučuji dělat si například i poznámky k tomu, co ona říká, zapisovat si, protože tak dokážeme utlumit naší hlavu, abychom do toho nepřemýšleli nad tím, jak to máme my. Jo, tam je opravdu velmi důležité zůstat s tím, jak to prožívá ten druhý partner. Takže ona cítí tohle, zapíšu si to. Pak to zopakuju, jo, řeknu, takže ty jsi říkala, že, nebo máš to tak, že, jestli jsem tomu dobře porozuměl, kolem dítěte si představuješ, že? A ten, kdo naslouchal, to zopakuje. Pokud by to nesedělo, ona to může ještě znovu upřesnit. No a pak se role mění a je na řadě v daném případě partner, aby on mluvil o tom, co se jemu všechno vybavuje pod tématem dítěte. Teď tam budou třeba věci, no, bojím se, že už, já nevím, nebudeme mít tolik svobody, budeme tohle, budeme tamto. A zkrátka, pravděpodobně se tam objeví celá řada obav kolem toho, co to dítě znamená a jaká pravděpodobně v těch obavách přinese omezení do života. No a partnerka v tu chvíli mu to nevyvrací, ale naslouchá a taky si třeba dělá poznámky k tomu, co slyší. Jo? Když nasloucháme, tak je velmi důležité, že jsme takový jakoby odosobnění. Samozřejmě to není lehké na 100%, ale snažíme se o to, jako kdybychom se opravdu dívali a prožívali z pohledu toho druhého. Takže i jako ta žena si pak dám prostor slyšet, proč on dítě nechce. A neskáču do toho. Jo? Tam to může být takové emočně náročnější, protože on řekne něco a já mám třeba chuť říct, ale ne, to je blbost, blá, blá, blá. Tak tohle zastavit a opravdu říct si, kdybych byla jím a prožívala to z jeho perspektivy, opravdu se o tohle pokusit. A pak to zase žena teda zopakuje. Takže já jsem slyšela, že pro tebe dítě znamená bla, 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 bla. A on to odsouhlasí nebo poupraví. A pokud by bylo třeba, můžete takhle komunikovat o něco víc do hloubky. Ale velmi, velmi důležité je, že máte ten mluvící předmět. A jenom ten, kdo mluví, ten mluví. A ten druhý naslouchá. A proběhne tam nejenom to, že naslouchám, ale zopakuju, co jsem slyšela. A v tom opakování je opravdu opakování. Není to argumentování, nepatří tam věci typu ale ne, ne, ale přece a vždyť toto. Jo, je tam opravdu velmi jasné rozdělení těch rolí. Jeden mluví, druhý naslouchá, pak to zopakuje. A nepřidává tam nic svého. Pak se role vymění. A proč byste tohle dělali? A protože vám to může přinést hlubší pochopení, jak to prožívá jeden a jak to prožívá druhý. I když už jste se třeba o tom tématu milionkrát předtím bavili, tohle vám může dodat nějaké hlubší porozumění, hlubší perspektivu. A ne, že vám to hned vyřeší
vy budete vědět, jo, dítě, ne, dítě, ale budete si blíž, budete si víc rozumět, bude mezi vámi víc intimity. Takže tohle bych určitě doporučila, protože vás to může posunout. Může vás to posunout v tom, jak to téma vnímáte. Ale nesnažte se během toho sdílení a naslouchání hned najít řešení. Opravdu spokojte se s tím, že i po tomto rozhovoru nebudete rovnou vědět, co máte dělat. Ale dovolte si prozkoumat, kam vás to zavede. Tak to je moje doporučení pro komunikaci. A mohli byste si inspirovat z videa 3 klíče pro naplněný vztah, který najdete zdarma ke stažení na mém webu denisapalečková.cz, hned na úvodní stránce 3 klíče pro naplněný vztah, kde tu komunikaci popisuju ještě malinko jinak a také víc podrobně. No a pak bych doporučila, nebo spíš ze svého vlastního pohledu dodala moje pozorování, že skutečně vy možná jste na takovém, na té vztahové křižovatce, jo? Že opravdu pro tu ženu v určitou chvíli už to není o tom, že budu čekat. Ona by mohla čekat dalších 5-10 let, ale není tak úplně snadné mít děti po 40. A je otázka, zda po těch 5 nebo 10 letech tam pak přijde na mužské straně ten pocit, teď už jsem připravený, možná za dalších 10 let. Jako muž budeš mít pocit, pořád se na to necítím. A tak to je důležité si uvědomit, že je to opravdu i rozhodování se nejenom pro dítě nebo nedítě, ale i vztah nebo nevztah. A já bych doporučila podívat se na ty obavy. Jo, evidentně jste spolu dlouho, jste spolu 8 let, a hodně jste spolu zažili, máte stabilní vztah nejspíš, když jste spolu tak dlouhou dobu. A jste fyzicky zralí na to, abyste děti měli. A jaké jsou ty obavy spojené s tím, když by dítě přišlo? Já vám tady uvedu svůj vlastní příklad, protože já jsem byla ultra opatrná, co se týká dětí. Dnes mám 2 kluky, už jim je 5 a 8 let, ale já jsem dlouho žila i v tom, že nebudu mít děti. Nebo ne, že za každou cenu nebudu mít děti, ale že fakt nemusím mít děti. A proč? Jednak v našem rodu příchod dětí znamenal rozpad vztahu. Moje maminka se rozváděla 2x, obě babičky se rozváděly a prababičky, kdyby mohly, tak pravděpodobně taky minimálně o jedný to vím, o druhý nevím příběh. A vždycky k tomu vztahovému rozpadu došlo s příchodem dítěte, zhruba tak rok po narození dítěte. A já jsem nad tím úplně vědomě nepřemýšlela, ale to moje tělo v podstatě nese tuhle zkušenost. Je to rodová zkušenost. Narodí se dítě, rozpadne se vztah. No a pak jsem to viděla i ve svojí práci. Jako lektorka vztahu a intimity jsem mohla vidět, že mnoho vztahů opravdu zažívá náročné období poté, co přijde na svět dítě jedno nebo druhé. Často si k tomu dají ještě rekonstrukci domku nebo bytu. A opravdu je to takové období, kdy je nedostatek času, velká únava, změna životního stylu a je třeba být velmi pozorný a pečující o ten vztah, protože on sám od sebe většinou slábne. Když tam je najednou tolik starostí, tolik adrenalínu, tolik nevyspání a podobně. A tak já jsem si toho byla vědoma a říkala jsem si, takže je to narušení vztahu, narušení intimního života a pro ženu to v naší společnosti často znamená narušení pracovního života. A já miluju svoji práci a říkala jsem si, já nechci ji přerušit jako kvůli dítěti. Tak to byly moje představy. A říkala jsem si, jo, já budu prostě klidně ta žena bez těch dětí. Mě baví moje práce a děti mi nějak nechybí. Já jsem neměla takové ty mateřské pudy, jako že bych si říkala, ňu, děťátko, chci mít. To jsem nezažívala. No a když mi bylo 37 let, tak jednak už přátelé se začali tak jako ptát mě a mého partnera, tak jako co, nebudete mít to dítě? A já vždycky, teď mi tam naskákaly všechny ty obavy, které jsem měla. No a potom jsem měla takovou zajímavou zkušenost, kdy jsem telefonovala se svojí oblíbenou vědmou, která mi vykládala karty, už jsem ji znala hodně let a věděla jsem, že je taková zemitá v těch svých výkladech a v mnoha věcech jsem jí mohla důvěřovat. A ona mi najednou říká, víš, ty tady máš karty na těhotenství
A já, teď jsem se vlastně lekla, jo, a on říká, tvůj partner má taky karty na těhotenství. A tak jsem se lekla ještě víc, protože se ve mně najednou probudily ty obavy, které jsem vlastně měla ve spojení s dětmi. A já se jí teda ptám, no dobře, tak můžeš mi vyložit karty na to, kdybychom to dítě měli, co to přinese? A ona udělala výklad karet tady na to. A teď se tam objevovaly sama pozitiva. Jo, ona říká, tebe to posílí fyzicky, psychicky, tvoje práce bude pokračovat dál, budeš mít podporu. A opravdu to byly pozitivní věci, tam nebylo nic, tam nebyl žádný stín, žádná újma. A já i díky tomu, že už jsem ji dlouho znala, věděla jsem, že je taková jako realistická, že plus mínus to, co říká, má hlavu a patu, ověřuje se mi to v realitě, tak jsem měla takovou i důvěru a teď jsem zjistila, že jak ona mi to říká, že se vlastně těším na to, že bych mohla mít dítě. Že to pro mě opravdu bylo o těch obavách a když jsem si najednou představila, že by nenastalo to, z čeho mám strach, podvědomně, tak jsem si říkala, teď ono by to bylo hezký mít dítě. No a tehdy jsem zašla za mým dnes už mužem a říkám, víš, Krista říkala, že máme ty těhotenské karty, oba dva. No a můj muž tehdy, mě bylo 37 let, jemu 38, a on měl takový ten přístup právě, že viděl kolem sebe už mnoho žen, kterým těkaly ty biologické rodiny, mnoho takových partnerství, kde opravdu to končilo třeba rozchodem, a nebo ta žena zůstala bez dětí. A on měl takový přístup a říkal si, no tak když žena chce mít dítě, tak by se jí nemělo bránit. A tak nějak byl jako pro. On tam neměl jako moc obav nebo brzd v sobě. A tím se to celé tak otevřelo. A já jsem velmi brzy otěhotněla. A potom, co jsme si řekli, že tak jo. No a tak se narodil náš první syn, Pedro. A byla to veskrze pozitivní zkušenost. Ne, že by mateřství a rodičovství byla procházka růžovou zahradou, jako já i můj muž, přidali se nám šedý vlasy a zažíváme i mnoho adrenalinových chvil s dětmi, ale v žádném případě bychom je neměnili. A je to pro nás tak nádherná zkušenost a ty moje obavy se skutečně nenaplnily. Nenaplnily. To bych chtěla vzkázat možná i jako takový svůj osobní příběh těm, kdo třeba váháte v nějaké takové situaci, abyste se na to zkusili podívat i z jiného úhlu pohledu, protože většinou to jsou naše obavy, které se velmi často nenaplní. Takže já bych se podívala, z čeho mám strach, když v daném kontextu myslím na to, budeme mít dítě, nebudeme mít dítě. A opravdu si dala tu práci podívat se na to a zkusit si představit i, že by se to naplnit nemuselo. Protože nejenom co se týká dětí, ale i v dalších oblastech života my často něco neuděláme jenom ze strachu. A přitom naše obavy by se ve většině případů vůbec, ale vůbec nenaplnily. Budu ráda i za vaše zkušenosti, klidně pište do komentářů, jaké k tomu máte svoje zkušenosti nebo postřehy. Děkuji předem i za sdílení. A na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková najdete mnoho inspirujících videí, co se týká vztahů a intimity a lásky k sobě. Můžete se přihlásit k odběru a já se budu těšit opět na viděnou.